Co to vlastně na sebe máme? Bahno. Aha, z parkoviska. Smrdí to jak vykopaný mrtvý krtko. Určitě je to normální procedura. Mhm. V Česku jsem byla v kúpeloch. Tam tomu hovorí bahenní koupel. V Egyptě mumifikácia. Tak to jsem musel cítit Ramzes III, kým mu nevykradli hrobku. Relaxuj. Co je to stvrdně? Jako beton. Ježíš! Co je? Slečna! Slečna! Máš čo? Slečna! Co je? Strašně mi stvrdla noha. Poškrapka tě má tam. Ta druhá. Je to doleva. Hore. Hore ještě. Ta. Jak